Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Kramerová, aneb, jak vědí naši slovenští diváci, Evelyn. Já bych, než budu cokoliv povídat, nebo si s vámi povídat, považoval za důležitější pustit divákům Evelyn neboli Evu Kramerovou. Já sám jsem u toho málem umřel. Byl jsem šťastný a musím vám za to poděkovat. Tak jsem ráda. Protože jsem se dlouho tak nenasmál. Jít do Chorvatska na blík asi nebyl úplně nejlepší letní nápad. Celý den běhám jak kunda s prbitou nohou. Prostě. Nemusí nejít ubytko, protože tu se neplatí ani eurami, ani kartou, prostě platí se tu kunami. Tak teraz jak píča o polnoci, chodím po lese, nevím, kde mám ty kuny zháňat, či kurva, či je to nějaká farma, či jsou len tak v lese, mám kdo je zmrtvé, mám kdo je živé. Další věc, nevím, jako 60 kun za noc. Tak to plážové tašky. Hej, výborně. Jsem v středověku, jakože kde se platí zvěratami. Každou bude pomoc. Nemám zháňat kuny. Jo, zajete mi jebané zvieratá. Jebaný Adrán pojebaná Istria. Vyjebána som mal zostať na zlatých piesku. Vyjebať ťa. No piče. Evelyn. No tady nebylo dobře rozumět, ale tam jde o to, že se tam platí kunami a vy jste z toho udělala krásnou scénku. Že jste tak pitomá, že si myslíte, že musíte jít schánět ty zvířata, abyste těma zaplatila. A já vám chci říct, že já byl tak blbej, že jsem si myslel, že jste tak blbá. No, to si každý myslí, jak jsem to robila. Ne, ale to je vaše největší dovednost, že jste to právě udělala tak autenticky. A když jsem se dozvěděl, že to hrajete, tak jsem řekl, že vás bezmezně obdivuju v tom provedení. Děkuji. Ne, opravdu, krásný. Ale pak jsem zjistil, co jste zač, že vy už to děláte dlouho. Uh-huh. Že děláte stand-upy, že jo? Robila jsem, už teraz nie. Nebo robila jste v Bratislavě, vy jste tam na to měli takový podnik, kde vás to dělalo víc. Ano. A vy už tam jste měla úspěch, ne? Celkom, hej. A jak jste na to přišla vůbec se tomu věnovat? Jak jste se k tomu dostala? Takže já jsem na střední škole začala hrávat. Tam ma zobrali do divadla hrát jednu rolu a tam všetci, že ide ti to, tak jsem si povedala, že sranda, dobré. A potom jsem přišla do Bratislavy a vravala jsem si, že no tak to ještě raz zkusím s tím divadlom, tak jsem se přihlásila do Bielého divadla a tam jsem hrála rolu také ringle blondýny a všetci byli z toho nadšení. A zhodou náhod vtedy v té době kámoška, že stand-up je v Bratislave, já jsem to poznala jakože tuto formu už dávno, tak jsem si povedala, že idem se tam pozrieť. A kámoška, že připrav si dačo. A vravím, že že pre istotu si pripravím a ona tak nejak bez mojho vedomia povedala, že by som teda chcela ísť na open mic, čo je, to sú tí, čo skúšajú po tých hlavných. Tak ma vyvolali a tak som šla a tak toto začalo celé nejako. Tak. Ale na druhou stranu, tak vy ste to takhle začala dělat a točíte si to sama, som koukal, točíte na telefon. Lebo to sa stalo tak, že ja som potom tie živé vystúpenia prestala robiť, lebo stres, to neviem, nejak ma to už nebavilo potom. A ja som išla do Portugalska. A ja som vždycky mala také role, ktoré som hrála s kamarátmi a tak. A ja som odišla do Portugalska na pol roka. A kamoši, že nahraj nám video, už nám chýba ten tvoj nejaký afekt, tak ja som to nahrala. A potom vravím, že idem to skúsiť dať aj na svoj fanpage a ujalo sa a tak to točím videa. A my sa tady podívame, my tady máme ešte jedno, to mám taky veľmi oblíbený, nebo veľmi rád. Vítam vás v relácii Sexy v pohode na pláži aj na vode. Dneska máme svätého Vlastimila a ako sa hovorí, na svätého Vlastimila stráž si nadbytočné kilá. Hlavná správa dňa znie, že v Portugalsku je príliv. Čo to znamená? Znamená to, že rybky sa besnia, rybky sa šantia. Avšak miestny drogový kartel horko a trpko zaplakal. Čiže je dosť otázne, čo sa bude diať s miestnymi narkomanmi. Visí nad nimi tzv. Veľký otáznik. Pre televíziu Sexy a v pohode Evelyn Kramerová. Vy tu televizi umíte napodobit dobře, že jo? Tyhle ty moderátorky. Ty moderátorky. Já to milujem. Milujete to? Já to milujem. No. Já to taky miluju, tak když to někdo dělá jako vy, tak to miluju teda. Tak jsem ráda. No ne, ale studujete něco, nebo jste studovala? Študujem teraz marketingovou a mediální komunikaci. Jo. Poslední rok.
Marketingovou masmediální komunikaci a zároveň ji děláte taky. No, v podstatě ano. V podstatě ano. No a máte nějaký koncept, co si chcete dělat dál? Tak vás to asi baví, jinak byste to nedělala. Strašně ma to baví. Že jo? A co vás tak baví nejvíc, jako kdybyste to měla vytipovat? Jako kterou rolu ma baví ne, hrát? Ne, jaký ale... typ takovej, jaký typ Slovenky vlastně vás baví napodobovat? Gita. Mě strašně Gita. Viděli jsi Gitu? Nie, to bola, to je taká 50-tnička z východu, aha, utrápená, muž alkoholík, hej, treba platiť inkaso, deti treba dobre vydať, alebo ja neviem, poliať muškáty, takéto klasické starosti, taká stereotypná Slovenka stará. A to vás baví ako předloha? Toto ma baví, ale teraz ma vymysleli nové charaktery. Jo. A to nemôžem prezradiť, No to chápu, a to ste si ako vymyslela nový. Hej. A tohle ste dělala v Portugalsku? Áno, áno. A tam ste byla co? Tam som bola na Erasme, tam som študovala. Tam jste studovala. Mm-hmm. Na Erasme. Ano. No, jakože to je ten program Erasmus. Já vím, no. Ale masmediální komunikaci jste tam studovala? No to je také, tam já vůbec nevím, co jsem tam studovala. Aha, tak. Jste tam prostě byla na Erasmu a... Ano, ano. No, tam jste si studovala Portugalsko a Erasmu. Nie, lebo to je také zvláštne, lebo ja som prišla študovať marketingovú a masmediálnu komunikáciu a oni, že no, tento predmet my nevyučujeme, tak si vyberte niečo iné. Tak ja, že dobre, tak som si vybrala, že to bolo v portugalčine, takže vlastne som tam iba tak chodila. A byla s nima. A byla s nima, hej, presne tak. Jak vznikli ty kuny? No, to bola som v Chorvátsku. Ani to som poznal. Áno, ale Jadran. No, bola som v Chorvátsku a ani som tam nemala ísť, lebo ja 3 dní predtým som mala na operácii a hej, žiadna aktivita, nič. A vrajím, predsa len idem, troška sa zregenerujem. A prišla som tam a boli sme na večeri a mala som chuť mať takú akože chvíľku pre seba. Ja takedy som taká, že taká introvertná. Jo, to je vidieť. Ale nie, akože naozaj. Ste taková introvertní, že sa natočíte na telefon potom niekde? Hej, a potom to postujem. Ne, pardon, no tak. No a vravím, že idem sa prejsť. A vravím si, že nebudem ako koza, hej, že idem sa tu prechádzať sama, vravím, natočím si nejaké video. Tak už vravím, keď som mi to povedala, tak musím to natočiť, nie tým kamošom, čo boli so mnou. Tak som behala pod lampou, tak to vzniklo. A mňa to ešte napadlo cestou tam do toho Chorvátska, že o, mala by som natočiť nejaké video. A vravím, že kuny, a vravím, to bude také prvoplánové, že to už isto tisíc ľudí napadlo, že to bude úplne trapas. A nakoniec to vyšlo. No vyšlo to výborně, ale taky díky tomu provedení teda. No. No ne, ale vy si to tak typujete, jak to dopadne, nebo co tak u tohle jste měla pocit, že to nebude to pravý, jo? Já jsem to vyhodila ještě o 10. večer v pátek, vrajem, každý je vonku, keď to bude úplný trapas, že nič, tak to hneď stiahnem, akože minimálne škody. Ale zrazu, že mega lajky, šerování, všetko tam bylo. A co tomu říkáte, šerování? Co tomu říkáte, když to najednou začíná dadadadada? Ty lajky. Když to najednou dělá ty lajky, dadadadada. Je, že wow. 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 Jejda. Jejda. To je takový hezký mládí. Wow, jejda. Včera jsme šerovali a wow. Tak ma to teší, pretože Ježiši prsten sa mi počiarupne. Vám byl jít prsten. Vy jste si ho vzala asi jenom sem, ne? Nie, čože? No, že na něj nejste zvyklá, tak vám takhle lítá. Nie, já si spočíne mám sem. Ruky, lebo mám trocha stres, tak už tak si pobehuji. Ježiši vám stahují prsty, jako? Nie, počia sa, je to potom ľahko. Aha. Ne, ale tak, a co okolí, tak rodiče a tak dále, co tomu říkají? Rodiče v pohodě. Rodiče se smejí, a i babka. Ona babka normálně se stále pozerá na Facebooku, že Ježevička, jdeme se na tebe usmět, já jsem taká překvapená, lebo je to mega vulgárné. Ale těší se všetci z toho. No mega vulgární, to není to trošku takový. Vy máte celkově, jsem si všim ten jazyk takový jadrný, ale ono tak tomu patří, ne? Já si těž, ale to je jako existenční situace. Jste v Chorvatsku, nemáte kde spát, nepovíte, že do šlaka, alebo Kristova noha. No bodej, prostě no. Pověte, poriadně. Do piči. No bodej. Kristova noha, jo. To jako píšou někdo ty romány na pokračování, ale no máte pravdu, ne, ale ono to z toho charakteru vyplývá. Ano, ano. A vy to výborně umíte podat. Je vidět, že ta jaderná slovenština vám nedělá problém. Že ne? No tak to už ty stand-upy nebudou a teďko budete dělat nějaký si svoje koncepty. Ano. A máte ještě nějaký kolegy nebo všecko sama? Všetko sama, ale teraz rozmýšlám nad takými scénkami aj s viacerými lidmi. S dvoch mám tak vytipovaných, ktorý by som chcela do toho nejak prizvať a... Jo. A na co je tam, na co je tam chcete využiť? Aby tam hrali. No ja viem, ale co tam, ako mají hrať za postavenie, nebo to? Tak chcela by som moderátora do Sexy a v pohode.
To je můj spolužek zo základnej. My jsme takto rozprávali, že od základnej školy... No takhle já se člověk, že mám nějakou šanci, ne, tak tam berete toho spolužek. Ale... Gitka má muža Josefa, čo byste mohli být vy. A co Josef dělá? On je alkoholik. Alkoholik. To bych mal. Alkoholik, příležitostné fušky, stavby. Nadává, ale hodně ne. Nenahovorí toho veľa. Ne. Jenom tak. On sa iba tak motká, kde by zobral 80 centov na pivo, utečie z domu. Je taký ako taký gáfor. Abych tam byl vůbec vidět, když tak... Kdybych tam byl s Gitkou... Tých pár sekund by sme to tak spravili, aby... A kde to budete dělat? Neviem, asi kde ma napadne. Ja to robím všetko iba tak, že kde som momentálne v tejto sekunde natočím si a tak. No a chcete tady natočiť nieco historického, ako teďko zrovna práve tady? Neviem, vy chcete? No ja bych chtěl, aby vy ste to udiala. Aha. A kebyže potom, po natáčaní? Ne, teď ne, práve. Ja nemám tu telefón. No oni vám ho přinesú. Hej, a nevedia, kde mám telefón. Cože? Ja mám vybitý. Môžeme sa podívať, jestli je vybitej? No. Jo. Mám možno maximálne 5%, max. No, tak přineseme nabitej. České pionierské. Tak přineseme nabitej. Dobre. Jo. Přineste nám nějaký nabitej telefon. Může být od kohokoliv. A my si uděláme tady s Evelyn takový vzpomínkový... Videjko. Dobré. No. Já bych tam rád byl, já tam nejsem. Jako byste to dala na sebe... Já to je nejprve úvod, potom bych se vás přiznala. No tak dobré. Ne, všechno je to na vás. Dobré. Já teraz nevím, čo hovorí. No, počúvaj, Magitulka, som ti v tej verejnoprospešnej televízii, hej, u toho Krausa, no a prišiel ti tu aj Jozef. Vieš čo, nastrata som, lebo len tu zavadzia. Pozeraj na ňo. O, pity zasa, počúvaj, nos červený. Oči sa mu lesknú tak, že od kamery odráža sa, vieš? My sme súkromná televízia, nejsme verejnoprávni. Vieš čo, a ide ti skákať do rečí, vieš čo, neúctivý chlap. Strašne dačo. My sme Jojka a Prima dohromady. Vieš čo, Gitka, idem ja končiť, idem ho troška skonsolidovať toho Jozefa, volám ti potom večer, hej? No Jozef, tak sa aspoň pozdrav. Ahoj. Ja som to dobře? Hej, výborne. No tak som rád. Jo, tlieska. Lenže, ono by to bolo lepšie, lenže ja som si už dneska Gitu vybila, pretože ja som už jednu Gitu točila, tak som taká bola vybitá. Ste vygitovaná už. Úplne som vygitovaná. No ale i tak to bolo dobrý a ja som s váma chtiel mít takovýhle historický video. A ja s vámi, ani som nevedela, že to chcem, aha. No. Eva Kramerová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.